Předseda Strany svobodných, pan Libor Vondráček, jim dnešním hostem. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání, zdravím vaše diváky. Jak se to vůbec stane, že se člověk ve 26 letech stane předsedou politické strany? Tak byla to docela dlouhá cesta. Já už jsem v 18 dával přihlášku, protože jsem znal Petra Macha, věděl jsem, že on komunikuje samotnou podstatu na nějaká taková marketingově zajímavá témata, která ale vlastně jdou jenom po povrchu, ale komentoval tu podstatu a to, že lidem ubývá prostor, ve kterém si mohou rozhodovat sami za sebe, na svoji vlastní odpovědnost, svobodný prostor a naopak přibývá stále víc a víc věcí, do kterých se montuje ať už naše vláda nebo třeba Evropská komise. A mně to všechno dávalo smysl, říkal jsem si, tak když mě to dává smysl, podpořím to tím, že vstoupím. První roky jsem se rozkoukával, teda ještě řeknu, v den, kdy mi bylo 18, tak jsem dal mimo to ještě přihlášku do AZ Quizu, prostě hecnul jsem se, jak mi bude 18, přihlásím se do AZ Quizu. Založím si konto u Fortuny, protože sportu strašně moc rozumím, určitě vyhraju miliony a přidám se do strany. Byl jsem přijatý po nějakém rozhovoru a snažil jsem se spíš rozkoukávat, vnímat, co ty lidi, kteří jsou starší než já, co řeší, jak to řeší, abych od nich pochytával jejich zkušenosti. No a postupně jsem se zapojoval víc a víc, dostal jsem se na vysokou školu, studoval jsem právo, to mě opět dávalo nějaký jiný vhled na tu současnou situaci. No a když byly volby před 4 rokama, sněmovní 2017, tak se stala taková věc, že u nás v Jindřichově Hradci jsme zaznamenali nejlepší výsledek ze všech okresních měst a od té doby už to tak bylo pokaždé ve všech volbách. Ty nůžky se v podstatě začaly rozevírat. V roce 2019, kdy jsem se stal předsedou, tak v těch eurovolbách to dokonce bylo tak, že my jsme měli 3x víc hlasů v těch procentech než druhé nejlepší město okresní v republice a myslím si, že i díky tomu, že jsme měli zastupitela, že se kolem mě vytvořil velice, velice zajímavý kolektiv, od kterého jsem se toho mohl hodně naučit a ještě se toho hodně učit můžu, tak jsme byli schopni dělat nějaké věci líp než všude jinde a členové to ocenili tím, že si mě zvolili jako předsedu. Nerozumím ale furt tomu, jak vlastně člověk získá ve 25, ve 26 letech takovou podporu, aby se vlastně stal předsedou docela významné nebo významné strany. No tak... Nebo těch členů, prostě těch dlouhodobých členů, co už jsou v té straně dlouho. A nebudeme slhát, svobodní jsou konzervativně pravicová strana. Jak jste získal podporu těch lidí v té straně? Já teda spíš říkám, že jsme konzervativně liberální, protože vnímáme ten liberalismus v konzervativním významu, tak jak ho třeba vnímal Ronald Reagan. Ten sám prostě říkal, že je libertariánský konzervativec a tyhle ty dva pojmy podle mě mají hodně společného, ale jádro otázky mířilo někam jinam. Asi jsem si je získal a spíš by to měli říkat oni než já. A doufám, že jsem si je získal tímhletím. Tím, že jsem byl dlouhodobě aktivní, protože určitá nedůvěra, výhrada k mladým lidem je taková, že se dovedou k něčemu natchnout, vlastně splanou pro něco, pak v zásadě se do toho opřou a když přijde nějaký první větší nezdar, tak třeba nemají takovou vytrvalost jako někdo, kdo už v životě toho hodně zažil a prostě váží, když už se do něčeho pustí, tak si to předtím 3x rozmyslí. Takže já myslím, že tou soustavnou prací dlouhodobou jsem přesvědčil ty lidi, kteří třeba vůči mě byli skeptický. Už vlastně třeba v tom roce 2017 byla trošku jestli je správně, že si mě členové v primárních volbách zvolili jako pátýho v našem kraji, což jako v porovnání s předsedou strany je trochu jiná role. Ale přesto prostě ozývaly se takové hlasy, že jsem zbytečně moc vysoko, protože jsem mladý, nemám ten rozhled. A nakonec u těch stejných lidí jsem zaznamenal podporu v tom roce 2019, takže ta cesta byla možná trochu složitější, abych si tu důvěru získal. Ale vím, že tou cestou jde jít a věřím tomu, že se to bude dařit i třeba u voličů a u nějaký širší veřejnosti, že třeba na první pohled si řeknou, že jsem příliš mladý, ale potom, když mě uvidí delší dobu, jak soustavně a konzistentně ty věci dělám,
tak je možnost, že to osloví. Já bych rád přešel k aktuálnějším věcem, a to je kauza Dominika Feriho, která asi hýbe celým společenským životem v České republice, hlavně politickým. Jak si myslíte, že ta celá kauza, ta celá aféra ovlivní mladé voliče v těch říjnových poslaneckých sněmovních volbách? A myslíte si, že nějakým způsobem mladí lidé přijdou, nebo že vlastně ztratí ten zájem o tu politiku a že třeba v těch volbách ta účast těch mladých lidí nebude tak vysoká? No, to je otázka. Já doufám, že zájem o politiku nestratí. Dominik Feri byl určitě výrazná osoba, ale byl bych nerad, kdyby vlastně z té situace, která nastala, jsme si vzali jenom nějaký náš postoj k Dominiku Ferimu. To poučení, které nám ta situace může přinést, může do budoucna hodně znamenat, protože určitě přijdou další podobné kauzy, takže i k tomu bych se třeba rád vyjádřil, ale co se týče těch mladých lidí, tak pokud mladí lidi budou cítit potřebu, cítit, že je něco trápí v tom současném světě, tak by měli k volbám přijít, ať už kandiduje kdokoliv. Protože skutečně mám hlas, nebo jak se to jmenovalo, každý člověk, kterému je nad 18 let, tak má hlas. Ten hlas má stejnou váhu jako hlas kohokoliv jiného. Takže má každý člověk stejnou šanci ty věci ovlivnit. A já věřím tomu, že mladí lidi nejsou spokojení s tím, co se tady děje. A že přijdou k volbám, protože cítí, že je potřeba být tím jedním jediným hlasem dát najevo, že se nám to nelíbí a že bychom rádi došli k nějaké změně. Vy jste zmínil, že přijdou nějaké další kauzy. Co jste tím měl na mysli? No tak určitě nejde o jedinou osobu, která může někdy být nařčena z toho, že něco špatného udělal. My víme, že třeba u Andreje Babiše to nebylo rázu nějakého sexuálního, byly to jiné kauzy, ale často se to porovnává, kdy se říká, že Andrej Babiš neodstoupil, přestože to došlo dokonce do trestního stíhání a teď to možná dojde dokonce k obžalobě a dává se to do protikladu. Já si myslím, že zlatá střední cesta je ta správná. To znamená, v první řadě Dominik Feri, a teď já vůbec nechci zhodnotit, jestli je vinný, nevinný, jestli to udělal nebo neudělal, tak tady zavedl jakousi praxi, která si myslím, že by nebyla v pořádku, kdyby se stala tou praxí běžnou. To znamená, vyjde nějaký článek, kde je někdo z něčeho osočen a ten člověk ihned rezignuje a řekne, v politice musí platit presumpce viny. Tak kdybyste byl politik a já jsem řekl, že ty dveře byly zavřený a že jste mě tady znásilňoval, když jsem byl ve studiu a vy jste uznával presumpci viny, tak to vlastně znamená, že byste hned po takovém nařčení měl odstoupit. To si myslím, že prostě není něco, na co bychom si měli... A kdyby se takovýhle lidí objevilo třeba 10, jako, nebo třeba kdyby se takových lidí objevilo víc, jako to je v případu v aféře s Dominikem Ferim, tak byste neodstoupil? Míra pravdivosti se neměří tím, kolik lidí ty věci říká, ale měří se úplně něčím jiným. Dobře. A jediný, kdo je definitivně schopen to v našich měřítkách geografických ověřit, je soud. Takže já částečně cítím, že Dominik Feri asi neměl úplně čisté svědomí, asi na tom něco pravdy bylo, rozhodnutí udělal takové, jaké udělal, je to jeho rozhodnutí, ale byl bych nerad, kdyby kvůli jeho rozhodnutí byl do budoucna vytvořen takový tlak na politiky, že když se objeví jakákoliv mediální kauza, tak vlastně to pro toho člověka může znamenat konec jeho kariéry. Protože my se musíme taky dívat na to tím pohledem, že si tam nepředstavíme Dominika Feriho, že si tam představíme sami sebe, že si představíme, že jsme s něčím trávili teďka 5, 6, 7 let svého života, investovali jsme do toho spoustu času a úsilí a najednou to někdo takhle lusknutím prstu může zničit. Jo, v Americe vlastně kauza mýtů byla namířena proti Donaldu Trumpovi. Já úplně neznám okolnosti, které tam jsou, jestli se to dostalo do nějaké fáze, že by dokonce byl usvědčen před soudem, myslím si, že spíš ne, že to všechno zůstalo na úrovni nějakých spekulací, ale představme si, že on by kvůli tomu nekandidoval. Nejmocnější muž světa by najednou řekl tak a teď prostě kandidovat nebudu kvůli nějakému nařčení. Takže na tohle to bychom si měli dávat pozor. A co se týče Andreje Babiše, tak ta paralelní situace je taková, že Andrej Babiš v první řadě vládne velice špatně, poškozuje naší zemi, dělá spoustu věcí, které škodí
nejenom těm lidem, kteří dneska jsou naživu, ale i těm, kteří se mají teprve narodit. A tím myslím třeba to zadlužování státu. Takže tohle to je v první řadě ten důvod, proč mě se jeho vláda nelíbí. A až v druhé řadě jsou to nějaké jeho kauzy, které ovšem byly známé i v době voleb. A lidi i přesto, že znali ty jeho kauzy, tak si ho zkrátka zvolili. To znamená, já bych spíš řekl, že je to apel na ty lidi, kteří s ním zvažujou jít do vlády nebo byli ve vládě, že vlastně oni mu dali tu legitimitu, že s ním vládli. Protože pokud voliči mu dali nějaký demokratický mandát a jim by to skutečně vadilo, že to je trestně stíhaný premiér, tak mohli udělat to, že s ním vládnout nebudou. Takové strany se tu našly, nevadilo jim to, musí si to nést do budoucna. Myslím si, že ČSSD si to donese až do takové míry, že se nedostane do sněmovny a částečně to bude, protože tady vládla s Andrejem Babišem. Vy jste zmínil to, že jste právník, já bych teďka opustil tu aféru Dominika Feriho, ať se u toho nezasekneme na moc dlouho. Jaký je názor na vládní opatření, které probíhají nebo které probíhaly a které už teďka se vlastně uvolňuje? Jaký je názor a jak k tomu vzlížíte nebo jaký je váš pohled na ty vládní opatření z pohledu ústavního právníka? Tak já na úvod řeknu, co mě připomíná ta komunikace a odůvodnění vlády. Vláda řekne, zavedli jsme tady tyhle opatření, protože bylo hodně nakažených lidí a hodně lidí umíralo s covidem. A mně to připadá, jako kdyby se mě někdo zeptal, proč máš zlomenou ruku? A já bych řekl, já jsem chtěl být včas v práci. A vlastně bych říkal, no já jsem chtěl být včas v práci, proto jsem chvátal, jel jsem autem rychle, vyboural jsem se, zlomil jsem si ruku. Jo? Ale přeci ono je taky možný být v práci včas a nelámat si přitom ruku. A mám pocit, že ta vláda si vlastně, nebo nám lámala ruku, aby dosáhla nějakého jako cíle, který je chvályhodný. Ale vůbec nepoměřovala tu míru toho zásahu. A u nás se tomu říká test proporcionality, test racionality, kdy vždycky, když proti sobě máme nějaká dvě ústavně chráněná práva, tak musíme vážit, jestli náhodou to jedno právo, třeba právo na život a na zdraví, nedokážeme chránit i takovým způsobem, abychom nezasahovali do jiných práv. Pokud si řekneme, že to nedokážeme, tak pak si ještě musíme říct, jestli bychom nedokázali to právo chránit tak, aby jsme zasahovali do těch jiných práv, alespoň v nějaké jako malé míře. A vždycky se snaží ústavní soud hledat argumenty, zda neexistuje méně invazivní řešení, které by méně narušovalo ta práva, která jsou tím rozhodnutím vlády dotčena. A podle vás existovalo? A jak byste to řešil vy? Když se podíváme, mám pocit, že vláda se vždycky dívala pro inspiraci do těch států, kde volili řešení, které maximální měrou omezovalo svobodu a vždycky říkala, podívejte se, tam je to ještě horší. Tam nemůžete ven, než pošlete SMSku. Jo, třeba v Řecku lidi mohli jít ven, jenom že poslali nějaké číslo, z jakého důvodu vycházejí z bytu. Ale vůbec nekomentovali, že podívejte se, ve Švédsku je všechno otevřený. Děti chodí do školy. Děti ve škole nemají roušky. Jo? Tyhle ty věci vůbec nepoužívali jako podpůrný argument. Oni si vybrali své vzory v těch státech, které přistupovali k občanům s nedůvěrou, které v podstatě narušovaly jejich důstojný život. Říkali, hele, teď prostě poslouchejte, buďte doma, přežívejte, nežijte, poslouchejte, co vám nařídíme a tím se jako řiďte. Takže oni si vybrali tyhle vzory a jsou zodpovědní za to, že si nevybrali jako vzor třeba Švédsko nebo Texas nebo jiné státy. Na světě je velká míra vlastně těch přístupů státu k těm občanům. Některé občanům hodně nedůvěřují a mezi ně se řadí i třeba Česká republika a my jsme to viděli už v minulosti. Jo, takže vybrali jsme si tuhle tu cestu a ta byla podle mě zásadně špatná a určitě přijde čas, kdy se k tomu vyjádří ústavní soud a určitě přijde čas, kdy taky bude docházet k nějakým trestním oznámením směrem vlastně k vytvořené škodě, kterou způsobili státu. Protože hlavně v rámci teď toho pandemického režimu, toho režimu podle pandemického zákona, několikrát opakovaně došlo ke zcela zjevně nezákonnému vyhlášení některých opatření. Ministr Arenberger dokonce v přímém přenosu říkal, že je si vědom toho, že to dělat nemůže, že on to ten soud potom jako zruší. Nebo třeba vyhlásili
vlastně den, dva poté, co soud řekl, nemohli jste to udělat, tak vyhlásili další v podstatě úplně stejné nařízení. Jenom protože říkali, tak my to prostě nařídíme a soud nám to zase za týden zruší, tak to zase nařídíme. To je prostě zjevné a vědomé obcházení zákona a to si sebou nese nějakou odpovědnost. Pojďme od koronakrize k říjnovým volbám, zasekli bychom se na to u toho dlouho. Vy jdete společně s Trikolorou a ze soukromníky jako svobodní do těch říjnových poslaneckých voleb. Proč jste se tak rozhodli? Jdete tedy jako jedna strana, nejdete ani jako koalice, jdete jako jedna strana. Proč jste se k tomu tak rozhodli? My když jsme začali vůbec komunikovat ten náš plán jít společně do voleb, tak jsme tehdy proto využili to známé slovo koalice, protože každý si dovede představit, co to přibližně ta koalice je. Nicméně na rozdíl od koalic, které dnes kandidují koalice Spolu, koalice Piráti a STAN, tak my k tomu přistupujeme docela jinak. U nás to jako není úplně nějaké jednorázové účelové spojení pro jedny volby. My chceme zachovat společný poslanecký klub. Myslíme si, že daleko, daleko víc je toho, co nás spojuje, než to, co nás rozděluje. Vždycky je snadné hledat to, co nás rozděluje, ale u nás to zas tak snadné nebylo, protože toho moc není. A díky tomu věříme, že si budeme rozumět po celé ty 4 roky a máme v plánu spolupracovat možná i dál, možná i do budoucna, možná ještě prohloubit tu integraci. To je otázka, jak se to osvědčí. V tuhle tu chvíli víme, že do komunálních voleb v příštím roce určitě půjdeme jako samostatné značky, ale otázka je, co bude dál. Mám tady pro vás jednu otázku od diváků, která se objevila na našem Instagramu. Jaký máte vztah k Bitcoinu? Měl by se regulovat, či danit, či nikoli? No tak já si myslím, že Bitcoin by měl být vnímaný jako každá jiná měna. Dneska výhodou Bitcoinu je to, že Bitcoinu je omezené množství, nikdy ho nebude víc, vždycky jenom polovina, co zbývá do vyčerpání jeho definitivního množství, se pošle do oběhu. Takže to je velká výhoda. Myslím si, že skepse vůči těm běžným měnám stojí zejména na tom, že lidi, když zjistili, že ty měny nejsou ničím kryté a že vlastně ty měny můžou být libovolně znehodnocovány, tak postupně začali víc a víc nedůvěřovat tomu, že ta měna je uchovatelem hodnoty, že když poctivě pracují 8 hodin a pak za to dostanou nějakou odměnu v té měně, tak to taky pro ně bude znamenat, že se jim ty úspory potom vyplatí a že ta práce nepřijde vniveč. Takže je v zájmu nás všech, aby lidi si mohli vybrat Bitcoin. Zároveň si myslím, že by to určitě nemělo být jedině platidlo ani do budoucna, že si máme zachovat českou korunu, že ta měnová konkurence je velice, velice jako správná. Jenom bych odboural některé překážky, aby se prostě zaměstnanec se zaměstnavatelem mohl dohodnout. Chci dostávat odměnu v této měně, v kryptoměně. Byla by to jejich svobodná dohoda, svobodná vůle a možná, že by oni sami tím, jakou měrou si vyberou výplatu v české koruně nebo v nějaké jiné měně, by vlastně ukazovali, která z těch měn je lepší, protože té by dali tu důvěru a na té by se dohodli, že v ní budou odměněni. Vy také, kromě toho, že jste předseda Svobodných, stojíte v čele Jihočeské ligy Mariáše. Proč zrovna soutěžní Mariáš? Můj děda, který byl celý život mým vzorem a pořád ještě je, tak ten byl vášnivým hráčem Mariáše a v nějaké době, kdy já jsem začal obsluhovat počítač, tak mi nabídl, jestli bych nechtěl počítat ty Mariášové turnaje. Oni se vždycky scházeli v 9 ráno, dali si nějaké 3 hodinky hry, pak si dali obídek, pak si dali zase 2 hodinky hry. No a já, protože jsem to uměl s tím Excelem, tak jsem udělal takový program, začal jsem to spravovat. Takhle to trvalo asi nějakých 5-6 let a pak jsme se v podstatě domluvili, že on není nějak nadaný, vůbec nepoužívá internet. Já jsem ty výsledky dával na webové stránky, takže bych si to vzal celé pod správu. Takže jsem začal i domlouvat místa konání těch turnajů. Už předtím jsem sčítal ty výsledky do té celoroční soutěže, kdy se na konci vyhlašuje nejlepší mariáčník roku v rámci jeho českého kraje. Myslím si, že to je moc pěkná hra. Pokud vaši mladí diváci neznají mariáč, tak doufám, že po dnešním rozhovoru si něco málo o té hře zjistí. Myslím si, že to má opravdu jako svůj půvab.
A je to taková typická česká hra, která se hrála v těch hospodách. Trošku to narušil teďka zákaz kouření v hospodách, že část těch mariáčníků se třeba schází doma nebo úplně přestali hrát. Převážně jsou to starší lidé, pro které je to třeba jediný koníček, což mě mrzelo, protože já jsem se pohyboval v tom jejich okolí a viděl jsem, jak se na to vždycky hodně těší. A vím, že prostě i třeba ty hospodští si na to trošku stěžovali, říkali, nám tu prchají zákazníci bez placení, protože už nejsou podezřelí. Oni řeknou, jdem si jenom ven zakouřit, u vás je to zakázaný, pak najednou odejdou, že v posázaví, u řeky, prostě jede tam spoustu cyklistů, ty lidi se navzájem neznají. Takže si myslím, že tohle to trošku narušilo, ale věřím tomu, že teď, když se začne zase otvírat, když budou moc lidi docházet do hospod, tak se zase začnou scházet a poukřejou, protože vidím to i na svém vlastním dědovi, tím, že byl neustále doma, že se nemohl věnovat tomu, co má rád, tak vlastně psychicky na tom nebyl nejlíp, takže tohle se mně strašně líbilo, jak vždycky měli radost, že se sejdou, že si zahrajou, někdo vyhraje, někdo prohraje. Nejde o velké peníze, ale je to myslím pěkný koníček. Libor Vondráček byl mým dnešním hostem, děkuju vám za návštěvu. Já moc krát děkuju za pozvání.